ochutnávku Super Gum Bubbles, tady ho vidíte. A dejte za tohleto video asi tak 5000 lajků. A dejte odběr, aby vám byl, a ještě zvoneček, aby vám byl nikoho další videjko. Mám tady kámoše Prokopa. Čau. A dneska prostě budeme poprvé ochutnávat tyto Bubbles. Dnešní video všechno. Děkujeme za tohle video, jak už to na začátku víte, 5000 lajků. A můžeme to si taky natočit. Nějaký videjko. Pokud nám chcete poslat nějaký balíček, pošlete nám to na 85.45. Tam to máte nahoře, do čety. Na Vostřákovi. Vostřákovi, ano. Tak, poštovní číslo, nebo to číslo, je to tak na tady, no. Do tohleto video máme všechno a čau.